tady západem, pane Heku. Nedoufám, že taky za zábavou. Ve Francii nevaří dobré pivo. No jde to, ale doktor mi řekl, že nesmím řídit díl než 3 hodiny. Hoři vžety. Ne, máte sedět se mnou vepředu, je to bezpečnější. Co ty dajo? A taky demokratičnější. Hoře vžety. Máte pistoli? Hoře vžety. Máte zprávu pro generála? Teda jedna žena jako divá za chlapama. A když stojí za nima ve frontě, tak jim šahá ze zadu na koule. To a jednou zrovna taky začalo pršet. Nehybete se a nemluvte. Vylezte, baraku. Pomalu. Dej si to na sebe. Dýchat je. Budu za generálem. Až se jí vrátíš, až tu budu bezpečné. Proč já vím, že to je bezpečné? Chci, kdybych rozvíčil, mohl by tě snadno dostat. Chci. Ah!
Я не видно их, темно здесь, черт. Ишь какой. Ну-ка, Денис, переверни-ка его на спину. Да чего переворачивать-то? Холодно он уже. Ну, значит, под собой.